Seznamte se s vynikající novou posilou našeho vrcholového týmu. Jmenuji se Karel Hrcík a do MMX jsem nastoupil na pozici finančního ředitele s tím, že momentálně se věnuji rozjezdu investičního fondu MM Reality Holding. Ve světě biznisu s nemovitostmi rozhodně není žádným nováčkem. V oblasti realit se pohybuju řádově 10 let. Mám bohaté zkušenosti ze zahraničí, z USA a z Anglie, kde jsem pracoval na pozicích finančního manažera a zabýval jsem se převážně finančními analýzami. A jaké cíle jej na pozici finančního ředitele čekají především? Na pozici finančního ředitele bych měl zejména v prvním kroce řešit investiční fond a postupně bych si měl přebírat další agendy až po v podstatě agendu ekonomickou, to znamená účetnictví a práci ve větším detailu nad čísly. Složité věci dokáže řešit s nadhledem sobě vlastním. Víte proč? Mým největším koníčkem je létání, kterému jsem propadl, věnuju se mu 2 roky. To byl i způsob, jak jsme se s Petrem potkali a proč dneska MK a ne jiná společnost. Co jej na práci v MK chláká nejvíce? Na MK se mi nejvíc líbí to, že je to obrovsky prosperující firma na trhu, která prakticky nemá v dnešní době moc konkurenci. A jak si svou práci v zelené rodině zatím užívá? Baví mě práce s lidma v Reality Holding a těším se na to, že se nám podaří všechny naše plány, které máme. Dámy a pánové, přivítejte Karla Hrcíka.